desítky let, aby tu nasály jedinečné energetické vibrace. Duchovní inspiraci v tomto údolí nacházejí i mnozí další. U příkladu sochařka Margaret Rostov-Salviová z roce 1941 narazila na místo, které hledala celý život. Objevila ideální pozemek pro svou vesněnou stavbu. Kostel vzbuzující moderní kapli je jimž ústřední bodem obří kříž. Stavbělová musela v hlavě ideu stavby, která by byla podobní pevností nabitou právě tak, aby podněcovala lidského ducha na cestě po. Věděla, že výhodou bude už samotné umístění. Kaple svatého kříže byla dokončena v roce